V souladu s názvem tohoto pořadu se dostáváme do bodu, kdy je vhodné uvést jako absolutní vrcholení tohoto našeho setkání kapelu úžasného jména Psi vojáci, která existuje už řadu let, řekl bych desetiletí, ne-li staletí, ano. A představují zde, což je jistě také tak trošku zbytečné, Filipa Topola. Dobrý den. Dobrý den. Tak my se známe. A moje otázka zní asi takto. Odoláváte už celou řadu let všem možným vlivům, trendům, jste tvrdohlaví jako berani, si držíte to svoje gro. A já se ptám, odkud čerpáte jako skupina tu sílu, nebo co vás ještě spojuje? No, je to, že zřejmě ta touha neustále nějak se vyjadřovat k tomuhle světu. No, je to takový ten zákon toho zrcadla, akce a reakce, dejme tomu. My jsme měli takový rok, v roce 1993, myslím, to bylo, kdy odcházel Jan Hazuka, a to byl takový pilíř kapely, že, jako ten bubeník Davická. A pro mě to končilo v podstatě a nějak se si nedokázal představit, že to pokračovalo. Přemýšlel jsem o nějaký solový dráze nebo jako klavírní. Jako věděl jsem, že budu dál dělat hudbu, ale nevěděl jsem, jestli Psí vojáci. No. Ale potom jako, jsem se scházel s tím bubeníkem, že, s Davidem, a to bylo přesně to, o čem mluvím, že ten pocit té nedořečenosti, té nedokončenosti. Takže jako po nějakém hledání jsme sehnali toho Luďka Horkýho a pokračovali jsme dál, ale ten konec byl tehdy míněnej vážně. A chtěl bych se vrátit k té otázce. Hmm? Takže je to nějaká ta vnitřní nutnost reagovat, že někdo se stane politikem, tak já jsem se stal pianistou. No. Nebo bač, hej, bač, nebač, hned mě, a nebo bač, hej, bač, bač, hned mě, a nebo bač, bač, hej, bač, hned mě, a nebo bač, hej, bač, bač, hned mě, hned mě. Zatažený, svítí na něj pomeranč, brány na pláni se lekaj, tak neplač, anebo plač, anebo plač, anebo plač, anebo plač. Kruhy jak seklí pře, svist od krů mezi tlapama, svist od krů mezi tlapama. No tak i pomož, tak už i pomož, rozlézt ty kruhy, tak už i pomož, rozetnout ty nekonečný kruhy. A kruhy pod malem, a kruhy ve vrbě. Kruhy v pěstích a kruhy před očima, kruhy jak steklí pře, svist.
mezi tlapama. Svisto prů, mezi tlapama. No tak mi pomoz, tak už mi pomoz. Hrozné si kruji, tak už mi pomoz. Hrozetou ty nekonečný kruji. Tě viděl poprvé, my se shodli někdy kolem roku 81, kdy já jsem tam hrál, ještě jsme se nedohodli, pan Dohnal tam hrál tedy pro pocit jistoty a ty jsi už tam měl psi vojáky, tedy jste byli kloučci malí, my jsme byli pár let starší. No takový nevidím chlapečci. Tak, no ale hrozně divocí. A v podstatě, když jsem vás viděl nedávno, tak úplně tam ta stejná atmosféra na mě dýchla. A mně to připadá docela takové jako pozoruhodné, aby kapela si udržela vlastně pořád i ten stejný zvuk, i ty stejné stavby písní vlastně. Nikdy jste neměli potřebu třeba to nějak změnit, třeba i žánr, nebo nevím, těžko si mě vlastně ptala. Koncepty jste měli v tomto smyslu, tak ani ne, jako, co se, tam je zase tím Davidem, že, který je právě jako, nejstarší hráč se mnou, takže v tomhle tom se rozumíme. Jsme občas zkoušeli nějaký ty solisty, že dokonce jsme měli kytaru jednu dobu a to bylo opravdu chvíle a nechci kytaru tam, že kytaru má každý, že ten ani ne kvůli tomu po nějaký snaze se vydělit, ale i zvukově je to stejný furt. A nedávno to je zajímavý, se mě ptal nějaký klub na koncertě, právě chytře celkem, se ptal na to aranžma, jestli jsem nad tím dlouho přemýšlel, když jsem to postavil na tom klavíru, se mě trochu zaskočil, že tady ta odpověď byla velmi jednoduchá, protože já na jiný nástroj rád neumím, že? Takže jsem nad tím opravdu moc nepřemýšlel, takže jsem to na tom pianu postavil. Že? A ten sound mě to takhle vyhovuje, vyvolává to trochu rozpaky, třeba u zvukařů, nebo tak, když někam přijedem, my jsme v podstatě jazzový kvarteto, že jo, saxofon, basa, piano, bicí, že a občas, když jako hrádnem hlouběji do našich jako pokladnic, tak ten zvukař kouká, jako co vlastně na něj leze, že občas se roztančíme sál plný pankáčů a podobně, no. Takže nevím, no, ta hudba se vypadá jako komorní obsazení, ale myslím, že se tam dá najít hodně těch hudebů. Kouřila drahý cigarety a furt se smála. V očích měla plameny, byla to velká láska. No jo, ale co dělat, hej, chce se mi spát. A nechci jít jako James Dean. Nechci kouřit drahý cigarety. Nechci se smát. Nechci polikat plameny, hej, stejně to nejde, chce se mi spát. Protože když ráno přijdu domů, sednu si a zapnu televizi. Helejku chodí krásný holky, začíná novej den, no jo, ale co dělat, chce se mi spát. We'll be right back.
Bílá studená přišla mi říct, že všechny boje nejdali příští, že všechny boje nejdali příští, nás ve svou čertu, jo, ať si kletem hlavou proti větru, přijde k nám smrt, a bílá studená přišla mi říct, že všechny boje nejdali příští, že všechny boje nejdali příští, nás ve svou čertu, jo, ať si kletem hlavou proti větru, přijde k nám smrt a přichází a zírá. Přichází a zírá. Přichází a zírá. Přichází a zírá. Ne, nechtěl bych. A ujírali ruky a zvláště dělo vodu a zvláště dělo vodu, aby všetku letěli. Jenom se mnou pánou seděli. A pak a pak a pak, kde seště vzpodu, bílý do čertu, bílý o stolu, ne, nechtěl bych. A přichází a zírá, přichází a zírá, přichází a zírá, přichází a zírá. Určitý představy a elegantní stavy. Jsem proti blbostem, sám sobě blbostí. Nepatrnej prach, trochu mám strach. Z autodestrukce mám duši na ruce. Důležitá je dobrá, švatá je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Důležitá je dobrá, švatná je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Mýho těla je vrozená, od jak živa, za živa pořbená. Zubama po skle a střepy v hlavě, střepivý představy, za živa pořbený. Důležitá je dobrá, švatá je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Důležitá je dobrá, švatá je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Já nevím, když jsme u těch lidů se ptají, jak je lidi hodně, tak mě ovlivnili Doors strašně. Když jsem tehdy v těch 14, 13 se mi objevila ta návážná hudba samozřejmě, že jsem dělal tu lidovku, klavír, pak jsem dělal konzervatoř, varhany, baroko hlavně. Takže kdybych to shrnul úplně, tak moji jako učitelé byli Jim Morrison a Mozart. No. Když bych to dal... Krásná guláš party, ano. To byl přece ten první koncert byl v roce 79 na pražských jazzových dnech. A dneška mají novináři problém, jak nás zařadit. Oni rádi škatulkujou, že jo, ale u psí vojáků moc nevědí. A už tehdy, po těch jazzových dnech, v tom 79. oni vydávali jazzová sekce, takový ten byl ten, že
tak tam se to zhostil Josef Vlček, který tam tedy napsal na psí vojáci, to je něco mezi Beethovenem a Big Beatem. Takže asi takováhle škála. No. Já nevím, já to nemám rád, já tomu říkám psí hudba, ale to mi naprosto stačí nějakou orientaci. Tak, jen se o to pokus, budu na tebe myslet. Ty zvlněný hranice se málem protínají. Možná ne cíl, ale něco máš určitě na dosah. Tak se jen pokus, budu na tebe myslet. Snad to nebude bolet, snad už to konečně bude krásný, ale musíš se pokusit, už není čas jen tak se pořád rozhlížet. A až se o to pokusíš, dej mi prosím vědět, abych měl radost, že jsi to přežil. Na kraji města pro ráno osvěřilý, špinavý hospodě na příští dny. Na kraji města pro ráno si živí špinavý hospodě a na příští den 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 a na příští den.
hospodě na kraji města, na okraji. Vidím krasu bruslaře, jak tetuje do ledu znaky. Tajný zkazy nebo kliky háky. Ach, jak bych chtěl, aby tomu někdo rozuměl. Občas se mu povede zachytit moře v spánku, anebo zlomený ptáky na nebi. Ale on by chtěl, aby si s ním někdo vyprávěl. Silueta na ledu bruslí jako o život, a led pomalu a bez soucitu taje. Až jednou provždy pohřbí ty jeho srdce rybný jinotaje.